Všichni to moc dobře známe. Ucpaná Břeclav, obrovské kolony, splodiny z aut. Již dlouho se diskutuje o nutnosti vybudování obchvatu Břeclavy. Ten den právě nastal. 1.6.2022 byl oficiálně zahájen pyrotechnický průzkum nového obchvatu Břeclavy. Je to tak, jak ve všech městech, tak i v Břeclavi narostla velmi intenzivně intenzita dopravy. Já to můžu jenom porovnat. Teď máme intenzitu dopravy asi přes 20 tisíc na průtahu Břeclavy. Před zhruba 5 lety to bylo 16 tisíc, takže ten nárůst je obrovský. Nehledě na to, že nám přes město jezdí kamiony do průmyslových zón a já si slibuju, nebo my si slibujeme od toho vybudování obchvatu. Vím, že osobní auta neustále přes město jezdit budou, ale aspoň ty těžké nákladní automobily, které je zajíždí do průmyslových zón, jako je Alkaplast, Gumotex a tady Fosfa, takže budou využívat ten obchvat. A pak ještě důležitá věc je ta, že to dlouhodobě vnímáme ze strany občanů. Jakmile jsou nějaké ankety nebo besedy s občany, tak je to jako problém číslo jedna v Břeclavě, je obchvat, zlepšení dopravy. Jak doposud doprava fungovala? Břeclav, tím, že je protažená, tak je tady veliký problém, že tady je jediná propojovací komunikace jedna, číslo 1,55 ze staré Břeclavy až do Poštorné. A to ještě přes mosty, přes vodu. Nemáme žádnou druhou alternativní trasu. Kdyby náhodou došlo k nějaké technické závadě nebo dopravní nehodě, tak v Břeclavě tím pádem nastává kolaps. Kdy plánujete zahájení výstavby a kdy její dokončení? Tak investor Ředitelství silnic a dálnic plánuje, pokud se podaří v příštím roce získat platné stavební povolení, tak bude soutěžit dodavatelskou firmu a podle harmonogramu, pokud to půjde dobře bez problému, tak v roce 2024 by měla být konečně zahájena vlastní výstavba obchvatu a je naplánovaná tak asi na 3 roky. Jak se bude financovat? Obchvat je financovaný ze státního rozpočtu, z rozpočtu tedy Ministerstva dopravy a Státního fondu dopravní infrastruktury a dneska při té inflaci a při tom nárůstu těch cen, takže už poslední informaci mám, že by měl rozpočet byl asi 3 miliardy. Přesunuli jsme se na místo zahájení pyrotechnického průzkumu v oblasti Boří les. Jak bude probíhat pyrotechnický průzkum? Pyrotechnický průzkum bude probíhat ve 3 etapách. V letošní etapě provedeme základní průzkum v celé ploše staveniště, takže zhruba těch 41,5 hektarů. A potom, protože se předpokládá zahájení stavby asi 2024, aspoň co vím, tak bude probíhat záchranný archeologický výzkum, kde budeme mít dozory a potom některé demolice těch starších objektů, chatek a přeložky komunikací budeme dozorovat taky. V oblasti nádraží probíhaly boje v Břeclavi a hlavně po druhé světové válce došlo k výbuchu munice tady u bývalé továrny Muna a jsou tady dodnes velice četné nálezy dělostřelecké munice. Do jaké hloubky se průzkum dělá? Průzkum děláme do hloubky zhruba 1 metr, aspoň ten orientační, a potom budeme postupovat podle pokynu stavebníka, to znamená do větších hloubek třeba při zakládání mostů nebo nějakých zářezů až do 4 metrů, ale víc jak 2 metry by ta munice být neměla. Jak se budou nálezy likvidovat? Nálezy nelikvidujeme, ani nám to nepřísluší. My vlastně ověříme signál, který máme detekován výkopem. Pokud je to munice a je nebezpečná, tak přivoláme policii České republiky. Zahajovacím pracím byl přítomen i ředitel brněnského závodu Ředitelství silnic a dálnic České republiky, pan David Fiala. Informovanost ve vztahu k veřejnosti je na prvním místě. Po tom vlastním pyrotechnickém průzkumu bychom rádi navázali obratem záchranným archeologickým výzkumem, který musí proběhnout před stavbou. My v tuhle chvíli připravujeme zadání soutěže na terénní a i ty fyzické archeologické práce, kdy ten předpoklad je řádově 160 milionů korun, nicméně potřeba říct, že historicky ty ceny dramaticky klesaly až jako na 20-30% těch předpokládaných hodnot, ale stále to budou desítky milionů, které tady investujeme. No a samozřejmě doprojektováváme věci, dopovolujeme věci a ten harmonogram na ten nejbližší rok je takový, že řádově do konce léta bychom chtěli dokončit dokumentaci pro, řeknu, spojené řízení, kdy budeme povolovat jak stavebně a budeme měnit i některé objekty z původního územního rozhodnutí z roku 2007. No a někdy na přelomu března, dubna příští roku bychom chtěli požádat o to stavební povolení. Jsou vyřešeny všechny kompenzační opatření ohledně ekologie?
Tak ta sada těch kompenzačních opatření, která nám byla uložena ve vztahu k Natuře a zásahu asi 4% plochy toho obchvatu do Natury, tak jsou v tuhle chvíli všechna účinná, to znamená, můžeme podnikat ty další kroky, které podnikáme. Jaké očekáváte další povolovací procesy? Tak co se týká toho povolení, tak my musíme změnit to územní rozhodnutí a získat stavební povolení a samozřejmě my ten celý rok 2023 jsme si vyhradili na to, že předpokládáme i nějaká odvolání, případně soudy, protože historicky břeclavský obchvat byl zájmem některých spolků zabývajících se ochranou přírody a mě těší, že třeba s Dětmi země jsme na této konkrétní stavbě udělali dohodu toho, že ten jejich zájem po účinnosti těch opatření ve vztahu k Natuře, tak o ten obchvat není, ale asi se to nedá říct o všech, takže nějaký střet se životním prostředí a s ochránci určitě očekáváme. A tak věřme, že vše bude probíhat hladce dle plánu a Břeclavi i jejím obyvatelům se v nejbližších letech uleví od nadměrné dopravní zátěže.